So I came for Erasmus for Young Entrepreneurs project for improve my skills, how to manage a company abroad, and it's all connected about thinking about my future in Czech Republic. Przybliżenie człowieka do natury, biofilic design, wprowadzanie w przestrzeń codziennego funkcjonowania więcej zieleni dla zharmonizowania i co ma poprawić po prostu warunki pracy i człowieka, życie człowieka. Modrý kříž z zelenými stěnami. Tam jsme velice rádi. Interiér tím, že tam vyrobí zelené stěny, které vlastně mají takový pozitivní dopad na všechny klienty, uživatele, pracovníky. Pěšné projekty, ve kterých mladí lidé nech bezpečných projektech. Projektem, na kterém se podílejí 4 mladí lidé. Co vedlo nebo inspirovalo k tomu? V Centru pro podporu podnikání a zaměstnanosti vznikl další zajímavý projekt pro mladé lidi, a to zelené stěny pro neziskové organizace. Když za mnou tito mladí lidé přišli, že by rádi zkusili udělat zelené stěny pro neziskové organizace, tak se mi to velmi líbilo. Stěny, které trošku zpříjemní jejich prostředí. První zelenou stěnu získala humanitární organizace ADRA. Jsme rádi, že jsme dostali takový krásný dáreček, protože že jsme věnovali jednu celou výlohu pro takovou krásnou květinku. Autorka ráda pracuje s přírodními materiály a věří, že prostředí, ve kterém pracujeme, má velký vliv na člověka. Představuji si svět, kde je hodně zeleně, ve kterém by lidé žili více v harmonii a díky tomu budou i lépe zvládat svou práci.